Já zdravím očálové, pokud jste mě přišli, jo, strašně víte, otravdu se nám jízdy mi nevrátí, Bendy zatím to má přechodné bydliště, s klasím bude budu dělat kupolation. No a asi tak jo, uvidíme tedy, jestli dneska Bendy bude brát výplatu, jestli mě lala, nebo mluvila pravdu, že má výplatu a bude chodit do práce prostě za ruku v ruce s vlastním modem. Trošku naprší bylo se, to jsou Malefink, herci mi zalazou do svých domů. No a ty sleduj. Opening. Ty je docela kočanda. Takže pátrání, čenčátka, což ale právě i proto tam byla MP a jednalo se to ohledně vlastně adresy bydliště. No? Takže to je vyřešeno a je to již staženo. Máme na open. Ty je dobře. Nehrzmí. Teď neprší, ale to je cítit ve vzduchu déšť. Mají by teda úplně skladlijáky. Přívalové deště. Ty jo. Je to pravda. Pím. Na mini. Jo. Tady mám benzín. Do sekačky. Ale dneska opravdu to bude hardcore. Takže uvidíme. Pojedeme šupaně evening. Necháme to všechno starý open. My jsme za chvilku... Když si tady mi začne prčet, už předpokládám, že jo, tak herci zřejmě půjdou do svých baráčkosů. No a já se tady půjdu za hrát. Lásko. Jak se máš dneska? Slyšíš to? Pim. Prší? Jo? Jo. Tak a ještě jsem si ani nestihl na vlez tréninkové a brose a slyší to. Takže opravdu mám připravené dešťos. Rybros vlastně řekne, padají hovna. Jo. Takže to už to je pak hardcore. No, a možná i Libro si dělá moc, tak uzná, že je už prší, možná. Proběhem, jo, psychosurové. Tak, mám potrnosti, bylo to krásné, výživné, že jsme si tady hraju Defly Party od Lundgrena. Perfekto, se budu říct, že Fíza je opravdu už na dobré úrovni, až mi táhne na 50. No a uvidíme, jaký zápasiček a v jakém stylu to bude. Co si to myslíš? Ty to možná už víš. Pim. Užívá se krásný dej. Já to už neukážu venku. Momentos. Žážovka spí. Je s maminkou. Hele, krásný dej se udělá, ne? Nice. Nice. Tak já tady počkám, až stanou holky, ale ukážu, máme tady 200, 200 od Léni, pro koho. Mám tady i dopisáky, dva, a mám tady vlastně dva balíkose, dvě od Pepose. Zimně znáte, už jsme odvěděli, že jsou pro ně dopisáky fanoušky, Léňa, že jo, Topola i Pepos. Takže si dáme, počkej, tento balíkos je, když bych to takový zkrátil, že se kočandě líbila tiskovka Léně, těší se na gala 14.6. a díky za VIP lístek, no tak to je jasný. Když bych se koupila, vůbec, nechci otravovat, ne vůbec, tak to vůbec. No a ale co, že bych seděl někde i bokem, ne, ať mě Dan zase náhodou nevyhazuje, takže psychodan. Musím se rozčílit, příchodem, jak tě napadlo, proč si ho vyhazoval od stolu, z jakýho důvodu? Takže jsem se rozčílil a bylo kousíček od stopingu, jo, příchodem, toto se nedělá, jakože, Leně, já jsem tam přijel ke stolu, tam všichni seděli, a ty jsi tam začal dělat nějakýho bose, že ona tam nebude sedět, jo. Tak, to je tak. To je k tomuto a vlastně víceméně, že máte plné dárečky.
to je toto, se přečtu, teda ukážu. Ale píplo se, máte právě těch 200 korun a to je pro Jitušku. Pro Jituš je tady posílám 200 korun pro Jituš. Že by rád dojela, samozřejmě, to je jasný. Je zvedá na užovku, no tak. Že mám garáži. To ví, že tě svezu. Nicméně, je tady sledujte co ještě? Pro Marušku, která vlastně údajně i funguje, to znamená, hodíš tam, počkej, když vyhraješ, jo, tak už tam jsou nějaké drobáčky. Dáš tam drobáčky, to znamená, když vyhraješ, tak ti vypadnou drobáčky. Tak. To musím zavít protočit, hele. Jo, takhle. Nevyhrál. Takže Maruško, tak si můžeš blikat, vole. Až za první Německa. To dělá pro Marušku. Leňo, perfektní, perfektní. To se těším, až si to dám. Jo, mám tady psychologickou tušku, psychopat Bayer, jo, že bych si vzal do Egyptosu. Psychopat Bayer. A mám tady, že jo, takhle vždycky myslí takový topový dárečky. Wow, s Jeanem Claudem. Van Damme. Aby udělala i ty kutec na Sněžce. To je klíčenka, ten na klíče. Co bych stál na užovku? Čeho? A ještě Ačko, psychologické Ačko. A řetízko. Jo. Děkuji. Pandam, pandam, pandam. Pandamos. To je úplně dva. Tak, marketingový rozhovor jsme si blokli. Ale víme o tom, že by nám chtěli docela nabízovat nějaké pičoviny. Tak, tam máme dopisák ještě od Pepose a i Balikos pro psychopata. Další psychopate, posílám ti, máš tam bonbony, náramky, kuličku na užovku. Anže tam má taky kuličku pro šášuku, omalovánky, káves jen pro tebe. Nebo jestli dáš pro Jitu, nechám si to. To už říkám na tobě. Oříšky jsou pro tebe. Schýně mi to tady zobe. Máš šikovnou dceru. Zvířátka. Jsou super. Tvoje videa jsou cool. Jsi ten nejlepší youtuber, to se krásně poslouchá. Hlavně Majuška, který se nemůže najít. A jsem rád, že jsem tě, mohl poznat naživo. To ti přeje tvůj fanoušek Pepos. A děkuji, že natáčí videa. Ahoj Pepos. Dokonce vlastně byli u mě. Takže zdravý ročinek. Máju nevidíte. Nevidíte. Ale vím, že byl, hledal jsem úplně v těch místech, jak je pro ten půjteček, tam si chodil. A ještě ukážeme, co tady mi poslal, tyjo, to se těším. Na ten automat. Takže pro psychota, to já mám rád takový vaky. Takový prostě vojenský, tak asi Pepo zná, že jo, co myslím. Boříšky, dvojité oříšky. Tady jim máš snad také měl rád koment. Kulička pro Anži. A já mám ještě vlastně zelenou, takovou zelenou, co jsi mi dal minule, to mám na Kije, ale je tam vlastně i, jo, a já ji nemám na tom. Máš pravdu, Pepos, já ji mám na užovce. Užovce, fanouškové, ty jo, to je vojenský náramek, to je perfektos, další vojenský náramkos, ty jo. Ty jo, vojenský náramkos. Pak si řekne, že mi dá žena, já jsem jen toto zapnul. Prčáčku. Káves. Prčáčku. A omalovánky. Omalovávat, Pepos, jak to víš? Dvoje. Je. Děkujeme, rytíř na bílém koni. Děkujeme. Děkujeme, děkujeme. A jdeme open. To se tam myslíš na činku? Jo. Jo? No jo, pusinku posíláme, to je jasný. Ty jo. Pepos pro tebe a pro Léňu. Zkusím udělat maximum, maximum. My tady holky furt hajinkaj. A já si se půjdu ještě zaběhat. Potom tady my uvidíme, jo už teda musím mít Wendy výplatu. Wendy už musí výplatu. Protože už to nevím kolik hodin, ale
Krásný dej. Si dojít první patu. Tak. Někde v těchto prostorách byl veď mája. Těžko přesně říct, kde. Tady se mě nedej zálít. Někde tady byl. Někde tady byl. Někde tady mája byla prostě. Někde tady byla. Tak je tady někde. Takhle, někde tady v tom... Tady někde je, bohužel. Příště si vezmu lupu. Pím! Po pátý roky, že spějí. Takže já půjdu se zářicema. A potom pojedeme... Pročím kam? Ano. Rodičům. A vychužím se večer. Doufíme, že tady Wendy už má. Show me your money. Nicméně, to jsou i drobný, jo. To znamená, že když se vyhrajeme ručku, tak předpokládám, že už je sem nehodí. Takže oni se vlastně dávají asi drobný, jenom tudy se dávají drobný. Počkej, no to je jaký drobák. Jo, tudy to jde hodit, jo. Ale musíš vlastně vyhrát. A potom začne blíkat a vypadají ti peníze. Ne, počkej, anebo tady jsou peníze? Myslím, že sážou peníze. Maruška musí jít hádat, dobře. To vybere a... Vím. Opět je na většině spíš mosové. Nikde, nikde, ládíček uvidíme, jestli tam třeba nebude. Ale zřejmě nic mít nebude. Klasicky. Možná, že zavolám Čevičeli Koušovi. To je nechám zase ve starý open. Je tam taková žirafa. Momentos. Bingos. Je Bingos. Jak to vypadáš? No, v pohodě? Jo, všechno v klidu. Jo, v pohodě. Žirafa pohostila vás aspoň, když brala dávky? Ještě jednou. Jestli vás pohostila žirafa, když brala tu socku? Jo, kupa pivo. Jo, jo. Ale dneska to nestíhám, uvidíme si zítra, ale zítra už odlítám, jo? Na týden zhruba. Tak když tak se vozu, jo? Tak tam pozdravuj. Jo, pozdravuj tam. Hodnej, díky, je Bingos. Čus, čus. Čau. No my pojedeme, že jo, tam. Rikvou už žirafa a prezident, že jo. Takže tak. Postavil. Ona brala právě socku, jsem říkal. Tím pádem tam prostě určitě si jí tam zatím nechají, že? Tak, takže co? Wendy zjistit. Která šla s Quasimodem, což je nový pár. Nejenom vlastně láskyplný, ale i prasovní pár. Automatíček. Nicméně samozřejmě, jak jsem říkal, tak pokud jdete i Pepos, jste zvaní i Pepos samozřejmě užovkou projet. Jasné. Jasné, to je být deště, co herci trapěli, jo, žeby, to práce, jo, dneska je pátek, v pátek se většinou práce, to se jakože neschání v pátky, jo, to už zítra taky ne, neděli taky se neschání, hra, že v pondělí, ale vlastně Wendy jde až ve čtvrtek, s vlastním budem, ona jde až ve čtvrtek a on se jde zeptat ve čtvrtek, to jsou nějaký velký dovolení. A nějaký hodně dovolených za 20 tisíc měsíčně. Tolik dovolené. Dělá vlastně dělá v kanclu a ona jim rozděluje směny. To je to samý vlastně jakože žirafa, která měla nabídku, aby dělala ředitelku v elektrárně. A to by taky možná jim rozdělala směny. Tak co, na tohle zřejmě všechno mokrý. Z Maruška by tady byla, ale ono je možný, že tady nebude. Protože z nimi nemá žádný prachy, takže asi nakvartírovaná přehouči, ale uvidíme. No, sedí tam někdo. Pracan Berry, který půjde do práce, bude vydávat 200 na hodinu. Může tam sedí. Ale není tam jakože všichni, to znamená, že asi výplata ještě nedorazila a vlastně teďkon Tepkon je v západní Německu. A
Jo, poštovní holubí. Přinese. Oj, žuši. Oj, oj, oj. Jak to jde? Brala peníze za Vendy? Nebrala? Jak to? A byla tam? Byla, nemá. Nelže náhodou? Já nevím, musíš jít zkoušet. Pro Marušku. Můžeš hrát na automat. Maruška? Já se na to podívat, zeptal, tyjo. Tyjo, tak. Očus, oslava. Jídlo nakoupené, ne? Ty jsi nekoupila nic, Vendy? Co? Nepřišli ti peníze, Vendy? Do 25. mají ti přijít. My jsme tam byli, hele. Byli jsme tam, jo? Byl se mnou. Nepřišli peníze? Ne. A mají ti přijít zítra, jo? Jo, mám přijít zítra ráno. Moc tomu nevěří, Vendy. Já si myslím, ta hra napravdu se zítra potvrdí. Pokud se zítra peníze nebudou, tak to zamknu. Hra napravdu. Já jsem říkal, řekni pravdu. Řekni pravdu? Hra napravdu, ano. Ano. Máš tam peníze vypadu? Ano. Uvidíme zítra. A ono to přijde v pátek, jo? Ne, nepřišlo dneska. Byli jsme tam ve 3 hodiny. Kolik? Pašovat 4? Ne, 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 já ti nevěřím. Když se zítra vyplatí, tak to tady zamknu, věř tomu. Ne. Protože já jsem ti říkal, hra na pravdu. Hele, a o prachy se postarám. Ne, o prachy. Ne, ne, o prachy. Mě jde o tu vyplatu, kterou jsme se bavili. Mě taky. No ne, tak ty jsi řekl, že máš, tak musíš dostat přece, ne? No, jo. No, jako když si každý měsíc dostáváš vyplatu, ne? Nejpozději. Takže to je zítra. Skameš, ale Aleše, protože jste řekla... Jo, pokud bys řekla pravdu, jak to je, tak bych to toleroval. Co? A ty jsi řekla, že máš peníze, dostaneš vyplatu. Ano, kdyby jsi řekla, že jsi to ponílil, že bohužel Aleš, on říká pravdu. Když jsi tam vyplata, pojď tam jdeš ráno, jo? Co máš? Půjdeme tam. Nedoufáš, jak to tam musí být, ne? Mělo by. V sobotu mi to přijde stejně divný. Jo, taky mi přišlo už. Taky mi přišlo. A to je pro Marušku, je Maruška? Já nevím, já jsem jako přišel, já jsem byl nejako. Tohle Marušku, výherní automat. Já Co? Já jsem byl nejako. Alešku, jenom pejísky. Kam to spadlo? Hele, já to tam musím dávat, protože to bude. Jo, tady koruna. Já jsem to hodil já, blbec. Já jsem hodil asi špatně, víš? Já jsem hodil asi špatně, ono to vypadlo. Někam se to háže. Ale pak dám Marušce, no. Aleši, to asi někde sem mít kafe. Co? Kafe. Co? Zrnkový. Dá se sem mít někde? To nevím. To dřek bývávalo, teď ho zase Bylo to v Globusu. Bylo to v Globusu bývávalo. Já to nedám, ty, moram ještě dostala peníze, Jituška, je tam Jituška? Kafe máme, jo, ale nemáme. Takové blbosti neřeším, to se Co? Dělalo, Kafe? Kdy si dál, no. Že to bylo v Globusu a tam už tam není. Ale to bylo i to, to ty ne. Co, to nevím. Tak, já pak teda spěchám ještě dneska k rodičům, jdu, víš, dneska. Dneska jdu k rodičům ještě, víš? No. To znamená, že já ještě tady to teď odvezu, ty vole, protože jdu k rodičům. Já to odvezu do mobilnice. Koho pak dneska vyhodíme prvního, vole? Kurva, nemůže to dohájit znovu odvez někdo? Ty jsi říkal tu pičovinu, odvezte tady tu pičovinu. Proč to tady kurva jako je? Proč jako? Jeden důvod, proč to tady kurva už je druhý den? Proč to tady kurva je druhý den, jakože nevím, víš? Jakýho důvodu? Já to nechápu, ty vole. Z jakýho důvodu tady už je druhý den takhle vyjebaný? Proč jako? Proč? Já si to nějak československý jako říct proč? Protože ještě já to jednou odezdu tu kárku, tak tady všechny baráky zamknu, tomu věřte. Všechny. Všechny. Já se akorát nemůžete dohodnout, ty vole. Je tady druhý den takhle vytelený, ne? Mně to přijde, proč tady jako jít kurva vytelený? Já to nemůžu pochopit, proč? Aby tady rozjebali, vole, ty? Nutria? Ne? Proč to tady je tady ta pičovina? Kdy to jsem dál vůbec, ty vole? Kdo asi? No nevím! Kdo? A kdo to odveze, víš, jako? My? Jo, a kdy, jako? Je tady druhý den, jakože... Ne, teď asi ne, ty vole, večeru asi lepší, ne? Večeru. Ale že to nechápu, proč to tady, vole, kurva, je dva rákemi? To staré, víš, protože děláte všichni hovno, a jste k hovnu. Víš, chápeš to, Vendy? Víš, co to je k hovnu? To je úplně věk na hovno. Víš, Vendy? To je to samý, jak jsem ti, vole, prosil, ty zasraný vajkny, ve stejí čtyři, zebrala, víš? Zebrala jsi to? Dva. Kurva, všechno, ne? Dva, ne, dva.
Mě z vás prostě 50 stávka, ty vole. Já říkám, seber ty kurva za starý vajgli, vole. Jestli tady zítra nebude výplata, vole. A ty mě ležeš, tak to zamknu, vole. Abych odkaž přišla. Takové pičoviny já nemám rád, víš? Je to tak, Kači, Kači? Já jsem zase žlutá, nevadí. Jituško, máš tady ještě dárek od Léni. Od Léni máš dárek. Já scháním zapalovač teď. To nevím. Prosím tě, máš tady od Léničky, ti přišli, ta jak byla na tiskovce, měla takový psychopatický hadry, tričko měla psychopatický. Jaký vyhazoval? Danďa i vyhazoval. Já si potřebuji zakouřit, já jsem se probudil. Jo, 200 ti posílá, jo? Teď to přišlo. To je peněz, jo. Můžeš poděkovat Leničce. To je láska moje. Tak můžeš Leničce poděkovat. Leničko, děkuji moc. Dobrý. Tak já jsem se rozstřelil, tam zase Kárka, víš? Já potřebuji teď. Teď jsem se probudila. No. Já jsem tady spala. Já vím, a co potřebuješ? Zapalovat. Jo, no tak to já ti neporadím, tak. To já ti neporadím s tím zapalovačem. Já mám rád, až, no. Já jsem zvědavý na tu výplatu zítra. Tady si teda zamknu. Takhle, kdyby náhodou, ale tak to je pravda. Máš nějaký plán B, kam se odstřihuješ? Ne. No, tak to pak asi příště mluví pravdu, protože pak půjdeš do hajzlu. To věc. Já neznám, že vole, furt takový skurvený žet, ty vole, víš? Tak to řeknu, na rovinu ne, vole. Ne, on když řekl pravdu, on by se na mě zabil. Jo. Já to budu sbírat, jo, tady. Můžu to po vás pozbírat? Pozbírám to, co? Já nám to vypadu. Do čeho? Tak si bereme to tak. Je divný, že dneska nebyla. Je to divný. Je to kurva divný, že pátek, víš? Co jsi tady vyplata nebude? Kluci řekli pravdu, když ho okradli a nechali. Víte jo? Co jsi tady nebude vyplata? Co jsi nebude? Moment dost. Jituška! Bude zítra vyplata, nebo mi zítra vyplatu? Vynadala jsem ti dneska aspoň. Hodně krát. Jo. Jo, yeah, to mám krásný den. Je tam Marišky nebo? Do prdele. Pro Marišky. Automat, taky od Leni. Taky poslala drobáček, tak to je... Poslala. To před... Už to člověka. Dneska hezky. Víto. Já jsem to přijel, protože já už jdem ještě toho za rodičema, víš? Taky do prdele koupala. Není, takže zřejmě to dáme zítra. Tak, zřejmě to dáme, předáme to asi zítra. Nejsou tady. Ne, zítra to asi přidáme. To je Krimina Pardubické a je Štísko tady. Už je dobře, ne? Ne, Pardubické prý. Jo! Já mám taky svoje Štísko. A za to můžeš ty, ale! Moji lásku zavřeli kvůli tobě. Proč kvůli mě? Protože to neměl rád. No takhle, tak já jsem si měl nějaký zlodějný. Ne, nevadil mu. A já jsem ho milovala. Mě nevadil. Ale co nevadil? Ale víš? No, mě nevadil. Suchánek, to je? Suchánek. Dneska mě nebudeš čahat vůbec. Gensera Suchánek. A ty zjistíš, já ty musíme mu poslat dopisní papíry. No to jo, tak mu pošli. Můj zaskový kamarád to nebyl. Dvakrát. Tak to bylo pěkný. Je, víš, že to je ovoj suchánek? Ne. Ale my musíme... Komunál. Jo, ha. Jo, nebude. Zase dnes. Takhle Maruška. Maruška, takhle bliká. Nemám nic. A dneska byste mě říkal dneska... Poslední! To koruna, pojde. Jo, tady nějakou ten, jak to nebyl. Že už máš špatný oči, ale jsi můžu řekl. To bych ani. Ale já jí. Zase podívej se. Zase jen. Je, skoro se dělali. Skoro. Skoro se dělali, ale bude skoro. A se bez peněz. A se bez peněz. Já jsem spala tak krát. Se bez výplaty. Jak to mám udělat, když mám doma ženu a dceru? Ty jsi všechno prohrál. Co mám dělat? Co mám dělat? To nevím. Ty jsem si, až já jsem prohrál, co mi platu? Nějde, chodí na kubíry. Já cíli, kdo mě čeká. Anží, čeká dcera, na mě čeká. Teď jsem tady prohrál, byli jim, že to vyplatu, a čeká na mě dcera.
zhlobaná. Která žena? Co řekl? Já jsem přišel bez vody. Anži tě miluje. Hladová bez plíne. Tě miluje, je. Co budeme jíst celý měsíc? Chyně ti pomůže. Co budeme jíst celý měsíc? Tě miluje. Vomrdejí. No. Vomrdejí tchyní. To musím dělat doma. A ona ti pomůže. Ona tě. A ona taky nemá peníze. Já jsem všechno živý. No tak a jde do prdela tchyně, vole. No tak, tak řekni Anži. Tam aspoň hlídá zvířat. Ne, tohle je hrozný. A neříkej mě hlavně, vole. Já ti no. Živit nebudu, ale mám z čeho. Jo, a budu s tou přes spát, nebo co? Tchyně, tchyně. Vomrdej tchyní. To nechci. A ona tě... A proč? Čau, Luky. Ty nemáš čuráka? Nemám. Můžeš vomrdat... Ty nemáš čuráka, nebo jak? Nevím. Nemůžeš vomrdat... Tak jdi do prdele. Moji tchyní, že bys vomrdala. Ale Lukáši, prosím, máš čuráka. Já ho mám. Tak prosím tě, omrdej tchyní. Nech tě vyhledu mě. Pojď sem, kolik máš peněz? Kolik máš peněz u sebe? Nevím, kdo budeš živit. Co? Kolik máš peněz? Já jsem prodal celou výplatu. Ty máš čuráka, tak omrdej. Prosím tě, jsem prodal celou výplatu. Co řeknu doma? Hele. Nemáš aspoň záchranu, že bys tam udělal stovku, že si to se vrátí? Já mám ani korunu. Ježiši. Kde odkud jdeš? Jo, on byl v boudě, a jo. Jo. Ale, čekáme to, čekáme. Jo, Lotrando je v hajzu, už nevrátí. Lotrando. Já vím. Takže tady bude Wendy, ale možná do Zicka, protože ona je napříjí vejplata, ona dneska nepřišla, to je divný, je to divný. Když se přijde Zicka, to zamkneme, Wendy. No tak jako to musí přijít, ne? Je to jasný, že si přišlo, ne? Jestli on nemá čuráka, vole, jestli by... Kdo? No. Rybonos, Danu má postraný odhoven. Mám. Postraný bo, péro. Ty... A ty máš postraný odhoven. No já. No. Okay. Jsi to ucelal kapsničkama? Ucel jsi to? Jo. Nicméně Wendy vejpaza nepřišla, pokud zítra nepřijde, máme tvrdí, že přijde, tak udělám pápa a zamknu to píčovinu. Konečně. Ale, pro Marušku. Teď jsem prodal všechno. No, no, a tady není. A přišli ti tři bary, jo? Skoro, o jeden. Takže jsem prodal celou výplatu. Tak a ti přijdou z 3 sedmičky. Co řeknu doma, ty vole, když šášůka dcera, nebo žena řekne, že mám výplatu, já jsem to teď prohrál všechno. Ondro, co teď mám dělat? Vypadl se. Vypadl se a vypadl. Peprděli, jo, když jsem vole, že jsem na to makal, čertová skřínka. Já jsem na to, i tuž to má dneska na ledu. Má? Nemá. Má, když je na plavě. Bude čas no, já se tady stavím ještě, dneska už asi ne, já jdu za rodičima zítra. Kolik tady jdeš pro to vyplatu? Kolik tam? Tak asi dopoledne, ne? Na poště. 5 ráno? Ne. To je brzo. Jo, to je 8. Sobotu, já nevím. Tak 8. Můžete podívat, jak to jdeš poštu, na kterou? Na dvojku. Na kterou jdeš? Jednička. Tady? Na 3 minu? Tak se podíváme na internet. Abych se pak přišel se podívat. No, ale když má vyplatu do 25. myslíš, že bude mít sobotu? Co? Tak budeš prezidentem. No, mně se taky to nezdá, no. A tak budu ti... Víš co? Nemám důvod ti, jakože nevěc, že ty mi vždycky řekla pravdu. Jo, ale Bošťanka by to řekla. No jo. Dobrý den. Postečka zpustí. Jo. To jsou prezidentové tam, na poště. Střídám jdu pošta od Cvědečka, hned se ti řeknu. Jo? No. Ne asi. Zítra je sobota. To znamená, kdyby jsme to zavřeli, tu boudu, tak to bys tady zůstal ty ještě boudě? Ty bys zůstal boudě, no? Jo? Jo. OK. Aby jsme to věděli, jak budeme pokračovat, víš? A tak jako když to mi na 100% vyplatí, tak to je proč? Co já? No, já jsem si, že takový píčovný každý mi lže, takže už to je řešený. Ale já ti nelžu. Teď to víme, ale že to... Nelžu. Takhle, mě to přijde hrozně divný, že to není v pátek. Mě to přijde hrozně... Bylo to někdy v sobotu? Já taky beru v neděli. Taky? Jo, Píko, jo. Pak. Já jo. Beru v neděli. Libro si nebere v neděli. Až si ho fanouškové. Taky mi to přišlo v neděli. Jo, taky v neděli. A čekám se na tý pošistí. Neděli, ale až po půlnoci, ne? Až ještě jako... Jo. Po půlnoci. Píko, pane, je po neděli. Co? Já už nevím, co je za den pondělí. Já taky ne. Ne, pondělí ne, pondělí. Vaskřesení. Jo, aha. Tak, jdeme. No, ale jak jo. Přijde míru Pardubice, dneska ti to řeknu, otvíračka. A už to víme, už to letí, už to letí, už to letí.
Jsi to rade, pak si to bude vést, ten gauč, vole. Jsi hodný, že znám ho tady kolem sebe dopravil, nebo nechal dopravit? Fakt nemůžu, tak on je taky, víš, od ty výháňky, od ráno do večera to provádí, tak to tady se rozlámilo. Už to bylo načatý. Počkej si, ceník, přes poštovné, hledám poboček. No, pršilo, víš. Tady mají to otvíračku. Hodně. Provozovní. Počkej. Jo, oni to jsou, někteří jsou zaniklí. Tam jste byli, na Třemíru? Ano. Ale nevím, jestli bude dobrý. Jo, pošta, Míru. No. Třída Míru, pošta Pardubice, jo. Aha, to je jedna. Tady. Já nic nemyslím, co udělat. Co to? Co to? No, tohle nevím, na kontakty, vole, jo, jo. Je mi pro otvíračku, ty vole? A to máš ten, na který pošíš? Aj, já Míru. No to jsme do 12. Jo, že jo, že jo, že jo, od 8 do 12. Jo. Od 8 do 12. No 100%. Tak to bude tak 10. Co? 10? 10? Proč tak 10? To se musí vyspat. Aby to tam bylo. Když to jedno, když tam přijde hnedka v sobotu ráno, to přivezou? Já nevím, jak to aha, no tak jak chceš? Nevím, hele, já jsem přijdu a... Jo. Jenom, že já bych měl zastavit. Ne, že to by dali na počítačce, bo je záleží na... Protože oni vlastně to vezou... Poslouchu, moment. Ty jo, ročník si vrzne. Ročník si vrzne. Jo. Budu mi štěňátko. Konečně. Tam omejka bude by isel. Jedno mi necháš. Jo, teď mám čivaváka, nesmíš jsem si dát čivaváka. Je malý. Jo, tak si tam omejka bude štěně. Denně sní kilo masa, kilo granulí. Štěně ne, tolik nesní. No potom, dá to budeš brát, toho neužívíš. Já to dám radši štěně, než nějakým naplavením. Hm, tak chceš, jestli jsi to dá? Tak, já teda půjdu. No. Mám víc psů, no. Kolik jsi mu dáš procent? Asi možná. Co? Kolik jsi mu dáš procent? 68. Tak já musím mít, no. Mluvím na tebe. No? Na tebe. Jeho pes, on je malinký. Víš, že mi uchodí. Já mám víc psů. Jo. A toho nejmenšího má asi 50 kg, to American Bully XL. Pitbull obrovitánský. Jo. Aj, aj. Já mám víc psů. Rokyho jakože vypadá jako by obrovský pitbull, modrej, takový modrošedej. Jo. Dobrý, tak já jdu, já ještě musím za rodičema, zřejmě se už dneska nestane, tak buďte hodný. A zítra, co se koupí za tu výplatu, jaký budou? Oslava? Papání. No, já když bude. Tam musí být. No, musí být. Když pokud pokud není, tak... Nakoupili jsme včera. Ale to jo, ale takže musí být, ne? Vypadá. Musí. Ty to musí. Vždycky byla. Jo. Kdyby ne, tak já tady mám padák a poletíš do západní Německa, my tady tak roztočíme a vítr a odletíš. No, ne, tak to musí být, ne? Vypadá. Musí být, Kačenko. Tak vždycky byla, ne? Stalo se někdy, že nebyla? No, taky se mi stalo, že jsem měla vyplatit. Hej, máš poslední šanci, bych řekl, zkážil. Že jsem měla vyplatit 29. To se stalo jednou, ne? Jo. To by bylo ale pek, že by se to stalo zrovna po druhý. Víš? Já věřím tomu, no. Uvidí Pája. To uvidí. Tak mu to řeknou? To by tam řeknou? Pájo. Tak mě to nemůžou říct. Ty tam půjdeš a oni ti řeknou, že bude vyplatit 29. jo? Jako, jak můžu říct si, Pavle? Ne, tak když budeš jak to budeš poslouchat, to budeš říct si jako přítel. Takhle, takhle, jo, tak to poslechneš tak, jo? Je to! Dobrý, ber to ven, že ti věřím, ale jsem takový už, víš, vytrestaný ze všech lží. A jsem mu jedin, ale jo. No? Jo, já jsem vytrestaný, víš? Že tam nebudu peníze na účtě, jedu za dcerou. Počkej, to už tam ale... To už tak, to už pak, to už za dceru jenom zůstaň. A možná, když si dáš peníze, tak oni budeš odbydlet, ne? Když jsi až peníze, tak budeš volit co bydlet, ne? No, oni mají 1+1. No, tak asi... Ale měl budeš pát pod skříní. No? Já se to jdu, Kačenka má pravdu, přesně, kdyby si poslouchal, víš? Tak já jdu! No, já se tady. Jdeš kam? Za rodičima jdeme. Jdeš tátový? Musím probrat trochu. Jo, já jdu. Já musím to za to. Za... Šášku za rodičima se rozloučit, víš? Jo, asi za přijedu. Ještě naposled, jo? Tak jo, pásku, jo? Já jdu, jo? Čau. Miluju tě. Zítra možná ráno ti dám ještě palubanku na běhně, to jo? Ne. Já už pak zítra, budíš jim asi po obědě, jdu pryč? Po obědě, jo. Tak to už, Monča přijede, tak s Mončou se domluvíš. Jo,
A to zařídím, jo? Pásko, pa. Miluju tě. Díky. A tchyni. Tchyni. Jo. Já jsem vyhrál. Jo, já jsem vyhrál. Pa. Jo. Tak potom, jo? Já jdu. Pa, musím spěchat, jo? Pa, pa, pa. Pa, už jsem, prosím, že už mě netrap. Tak co? Vendy, vole. To je divné. Já jsem říkal, že mi pravdu, vole. Já na výplatu nemám, vole. Jsem prostě klasická močka. Vyhodili mě, nic mi nedají, nebo já nevím. Mám takovýhle ty hovnovidní hovna, vole, mě nepoví. Vizuška je veselá. Hodně veselá, ale možná jsem viděl kačenku, já jsem pak se dal trošku face. Tak mi jakože, řekni to, jak to je. Zase další pohledná močka, že? Jako všichni. A když už jsem vlastně jako dupnul na beránka Liborosečka, když jsem byl v Egyptě, když mají poslední možnost se přiznat nebo pápa, no tak. Takže zítra to už vidím, slzičky. No, to je v pondělí. Takže můžete napsat komentů, a to už vlastně jednou, ale to už myslím, co udělám, že jo. Nevím, teď jako to ani nevím, ale. Zase mi jakože divný, proč by šla na poštu, kdyby kecala s tou výplatou. Proč bys asi šla na poštu? Jenom se projít jen tak, dobrý den, prosím vás, jak se máte? Hezky, když se potřebujete, no, jen tak na pokec a tak. Tak dneska jenom, na skle, hezký den, také. To asi je píčovina, taky, že jo. Ale jakože nevím, něco po mně v tom bude. Co, ale vy jste chytrý, vole, vy už to víte, já vím hovno. Tak já bych zavolat, jestli holky staly, že bych jel rovnou k rodičům, že se potkali a nebo jedu domů. Uvidíme, já to je stále open. Ale tady ještě, víš, jak je takový hnědý lebe. Tak. Jak začne čátat, že žilákem jsou jde po své činnosti. Trojčlenka je po své činnosti. Rádiči po své činnosti. Ten Lundgren na papíru. Takže to si tam nepředám, tak to si dám na rušce. Až si uvidíme. Co mám kapsy do píčoviny, kde jen papír. Jo, takže by bosové. Víte, všechno víme, všechno máme. A jedeme tady za rodičema. Rozloučení, protože zítra spletá jako táně. Jitučka bude šťastná. Ale vidíte, že mě má ráda. Mě má ráda. Tak vidíte, že mě má ráda. Ty mě moc nemusela, ty jsi mě hrozně oblíbila. A nejradši by mě pivosové. A nejradši by mě pivosové, víte co? Ach jo, zážitek z rádku. Jseš uchyl normálně, no. Proč? Protože tady lítáš v nějakých silných. A to jsou plavky, Lituško, to se no může. Dobrý, no, to já nejsem se... nahý ještě. No, já jsem ráno, že jsi nahatý. Ty bys nechtěla vidět nahatého? A co bys na tobě viděla? No celkově, pindíka. Já jsem neviděla čůra. To asi jo. Podívám na tebe. Ahoj, jste mi